Palebná linie. Bitva u Slavkova. V dějinách válek je Napoleon považován za jednoho z největších vojevůdců všech dob. Jasný doklad své vojenské geniality podal 2. prosince 1805 na promrzlém prateckém návrší nedaleko města jménem Slavkov. At the Battle of Austerlitz. Napoleon zde dovedl k dokonalosti svou schopnost využít terén k dosažení ohromujícího a úplného vítězství. Napoleon bitvu u Slavkova podrobně naplánoval a v samotný den střetnutí byl schopen svůj plán realizovat. Zvolil útok proti postavení, které se zdálo nedobytné. Rychlými manévry a lepším rozmístěním sil protivníka zcela zmátl a nakonec porazil. Na počátku roku 1805 se sformovala protifrancouzská koalice. Rakousko, Rusko a Británie se zavázaly skoncovat se zhoubným vlivem revoluční Francie. Naděje na úspěch koalice byly o to větší, že válce proti Napoleonovi bylo nakloněno i Prusko. Napoleon měl mnoho nepřátel. Jeho pád si přála prakticky celá Evropa. Napoleon se roztahoval po Evropě a hlásal myšlenky volnosti, rovnosti a bratrství, což samozřejmě konzervativní panovníky dráždilo. Časem však bylo stále jasnější, že Napoleonovi nejde o ideje, ale o francouzskou hegemonii v Evropě. Třetí protifrancouzskou koalici vytvořili Britové. Měli své důvody ke snaze zbavit se Napoleona i napoleonské Francie. Ty neměli nic společného s vlivem francouzských ideí na myšlení Vídně či Petrohradu. Šlo nám o obchod a obchodní vztahy s Evropou. Báli jsme se, že Francie je může vážně narušit. Proto Britové sformovali koalici. Byli to Britové, kdo financoval rakouskou i ruskou armádu pochodující do střední Evropy. Plán počítal se 4 samostatnými ofenzívami, s každou v jiné části kontinentu. Na severu měli Britové spolu se Švédy a Rusy zaútočit na Napoleonova spojence Dánské království. 85 tisíc vojáků rakouského generála Macka a arcivévody Ferdinanda mělo napadnout Bavorsko. Ku pomoci jim mělo vyrazit i na 85 tisíc Rusů pod velením Kutuzova. Tato vojska se měla spojit, obsadit Ulm a pokračovat přes Štrasburg do Francie. Arcivévoda Karel se 100 tisíci z nejlepších rakouských vojáků měl udeřit v severní Itálii a vyhnat Francouze z Lombardie. Pak měl vpadnout do jižní Francie.
mezi Makem směřujícím na Ulm a vojskem arcivévody Karla v Itálii se nacházelo 25 000 Rakušanů pod velením arcivévody Jana. Ti mohli podle vývoje situace podpořit armády buď v Německu nebo v Itálii. Poslední částí tohoto grandiózního plánu byly rusko-britské síly na Maltě, posílené ze Sicílie 36 tisíci vojáky Bourbonů, toho času v exilu. Jejich úkolem bylo znovu obsadit Neapol a vyrazit na sever, kde by se připojili k arcivévodovi Karlovi a k jeho vpádu do jižní Francie. Na papíře byl spojenecký plán brilantním strategickým projektem s pěti menšími operacemi mířícími ze všech stran jako dýky přímo do srdce Francie. Z praktického hlediska však byl až příliš grandiózní a nezdálo se, že by mohl fungovat. Výhodou plánu bylo, že Napoleon netušil, odkud přijde hlavní úder. Musel proto připravovat obranu na široké frontě. Nedostatkem byl naopak fakt, že v éře před vynálezem telegrafu a jiných moderních komunikačních prostředků byla koordinace jednotlivých operací problematická. Operace na jižním, respektive severním křídle plánu nakonec neznamenaly pro Francii téměř žádné strategické ohrožení. Komunikační potíže pak způsobily, že postup do Hanoverska pokračoval jen velmi pomalu. V září tak byli jedinou akceschopnou silou Rakušané generála Maka, kteří v září vpochodovali do Bavorska. Potom však čekali na příchod Kutuzova s 85 tisíci Rusy. Napoleon však bez ohledu na hrozící nebezpečí nebyl člověkem, který by se dal snadno zastrašit. V této fázi kariéry byl schopen zabránit válce se všemi protivníky najednou. Při slavkovském tažení proto vyrazil s armádou od Buloň, kde ji připravoval na invazi do Velké Británie a přehnal se s ní Evropou až do českých zemí, kde udeřil na Rakušany a Rusy dříve, než si další nepřátelé Francie, Prusové, vůbec uvědomili, co se děje. Spojené ruské a rakouské síly čítaly na 400 tisíc mužů. Napoleon proti nim mohl postavit na nejvýš 200 tisíc. A právě geniální vedení těchto mužů, jeho Grande Armée, povede k nejskvělejšímu triumfu Napoleonovy kariéry. Generál Mack obsadil 10. září 1805 bavorské město Ulm. Očekával, že jeho ruští spojenci se k němu připojí do konce měsíce. Rusové však stále užívali starý juliánský kalendář, který byl o 12 dní zpožděný za kalendářem gregoriánským. Rusové vyznávali pravoslaví a používali tudíž starověký kalendář. V katolické části Evropy se však od 17. století užíval reformovaný kalendář gregoriánský, jenž přidal k výchozímu datu 12 dní. A když dvě vojenské organizace užívají rozdílných kalendářů, tak i přes veškeré úsilí velice snadno dochází k chybám. Hlavní problém byl v tom, že Rusové byli od Rakušanů dál, než oni očekávali.
Rakouský velitel tak zůstal u Ulmu osamocen. Když si Napoleon této slabosti povšiml, neváhal a zahájil preventivní úder. Byly vytvořeny sofistikované plány na stažení armády od Buloň, kde čekala na invazi do Anglie. Napoleonovi se nakonec podařilo Rakušany přesvědčit, že jádro jeho sil leží stále na březích kanálu La Manche, zatímco ve skutečnosti pochodovalo maximálním tempem k Rýnu a chystalo se Maka u Ulmu obklíčit. Rychlému francouzskému postupu pomáhal také systém armádních sborů, který Napoleon zavedl. Napoleon svou armádu prakticky rozdělil do 7 samostatných jednotek, miniaturních armád, z nichž každá byla vyváženou kombinací pěchoty, jezdectva a dělostřelectva. Zásadou bylo pochodovat odděleně a bojovat společně. Díky tomu také nikdo nevěděl, kam přesně Napoleon směřuje. Při slavkovském tažení byli Francouzi snad na každé cestě v Německu. Kam jdou, nikdo neví. Napoleon má své protivníky v hrsti. Nevědí, co se děje, až do chvíle, kdy Napoleon své síly náhle soustředil na jednom místě. Mack neměl o Napoleonovi žádné informace. Věřil, že francouzský císař nebude moci překročit Dunaj s dostatečně velkými silami. Zaujal proto postavení v Ulmu, což Napoleonovi umožnilo Rakušany obklíčit. Mack tak doplatil na přehnané sebevědomí, kombinované s nedostatkem informací o pohybech protivníka. Po zuřivých bojích a potyčkách v okolí Ulmu bylo jasné, že situace generála Macka je beznadějná. Tváří v tvář francouzské převaze se snažil vytrvat a čekal na Kutuzova. Ten byl však stále mimo dosah. Mack byl proto nakonec nucen 20. října kapitulovat. Spojenecká převaha nad Napoleonem se tak rázem výrazně zmenšila. Vítězné francouzské oddíly, zde zobrazené se získanými trofejemi, zajali na 60 000 Rakušanů při vlastních ztrátách 2 000 mužů. Stále zde však zbývalo 300 000 dalších spojeneckých vojáků. Kutuzov, pomalu směřující Makovi na pomoc, byl zprávou o osudu svého spojence šokován. Svou armádu hodlal za každou cenu ušetřit. Rusové se tedy obrátili zpět do Polska a Napoleon vyrazil za nimi. Francouzi však nebyli schopni ustupující Rusy zastavit. Nedokázali ani zabránit jejich spojení s Buxhevdnem, čímž vznikla spojená rusko-rakouská armáda o síle 100 000 mužů. Napoleon za sebou musel nechávat jednotky k ochraně komunikací,
A 17. listopadu tak měl k dispozici pouhých 78 tisíc mužů. Ruskou a rakouskou armádu pronásledoval až ke Znojmu a Slavkovu na jižní Moravě, 320 kilometrů od Ulmu. Jeho strategická situace byla nyní zoufalá. Nachází se 1000 kilometrů od hranic Francie, od domova. Dlouhý pochod snížil jak sílu, tak efektivitu armády. Riziko katastrofy je obrovské. Kutuzov zastavil ústup svých spojených rusko-rakouských sil nedaleko Olomouce a francouzskou Grande Armée pozorně sledoval. S vyčerpáním po třech měsících neustálých přesunů a bojů francouzská morálka povážlivě klesala. Napoleonova armáda se zmenšila na pouhé tři sbory. Sultův, Lanův a Miratovu jízdní zálohu. Přesto si však zachovala bojeschopnost a tím i naději na vítězství v bitvě. Zmíněné tři sbory čítaly celkem 53 tisíce mužů. A Napoleon je hodlal využít jako návnady pro 87 tisíc Rusů a Rakušanů. Císař věděl, že protivník si bude jist vítězstvím. Na blízku se však nacházely ještě dva sbory, Bernadotův a Davutův. V okamžiku bitvy měli zvýšit sílu francouzské armády na 75 tisíc mužů a protivník by již neměl možnost se odpoutat. Napoleon vytvořil doslova brilantní plán bitvy. Napoleon věděl, že spojence nic nenutí zaútočit. Věděl, že kdyby postupoval dál na východ, dál od Francie, nakonec by mu došly potraviny i munice a musel by se vrátit. Musel tedy spojence přinutit, aby na něj zaútočil. Začal proto předstírat slabost. Dokonce rozkázal jedné koloně, aby se dala na zmatený ústup. Snažil se předstírat nejistotu, aby si spojenci pomysleli, ha, konečně ho máme, Napoleon je slabý, zaútočme. Napoleonovi hrála do karet mimo jiné i netrpělivost mladého ruského cara. Ruský panovník snad z mladické nerozvážnosti toužil nepříteli co nejdříve zasadit úder a udělit mu lekci. Napoleonův plán stál na dvou základních bodech. Za prvé musel protivníka přinutit k bitvě na předem vybraném terénu. Za druhé jej musel přimět, aby po zahájení bitvy odhalil svůj střed a vystavil jej tak proti útoku. Dne 21. listopadu roku 1805 si Napoleon prohlédl cestu vedoucí ze Slavkova do Brna. Zjistil, že prochází úzkým hrdlem a na východě jí dominuje zástavba. Jako skvělý taktik si uvědomil, že má před sebou dokonalé bitevní pole. Obrátil se ke svým důstojníkům a pravil, pánové, prohlédněte si to místo pečlivě. Odehraje se tu bitva a vy v ní budete hrát svou roli. Část francouzských sil tábořila na Prateckém návrší západně od Slavkova. V rámci klamného manévru
Dostal maršál Soult rozkaz město i výšiny ve spěchu a zmatku opustit. Po několika potyčkách Rusové návnadu spolkli a ustupujícím Francouzům se přilepili na paty. 1. prosince 1805 obsadili spojenci Pratecké návrší. Spojenci považovali francouzský manévr za počátek ústupu. Začal proto převažovat názor, že Napoleon je oslaben a je tudíž třeba s ním svést bitvu. S první částí plánu tedy Napoleon uspěl. Rusové se utábořili přesně tam, kde je chtěl mít. Jakmile spojencům odevzdal Pratecké návrší, hodlal si Napoleon vynutit spojenecký útok proti svému na první pohled oslabenému pravému křídlu. Tím by spojenci odhalili střed své linie. Následovat měl protiútok provedený silami Grand Armée, umístěnými za kopcem Žuráň, mimo spojenecký dohled. Při bitvě u Slavkova byl Napoleon schopen přehlédnout celé bojiště a okamžitě reagovat na jakékoliv změny. Když stál na Slavkovském bojišti, viděl protivníkovi táborové ohně. Všiml si, že na jeho pravém křídle, tedy na levém křídle spojenců, je jich znatelně víc. A podle své znalosti terénu, své znalosti protivníka i vlastní intuice, došel k závěru, že spojenci povedou hlavní úder levým křídlem. Zde vidíme počáteční rozestavení francouzských sil. Kopce Žuráň a Santon na severním okraji bojiště bránili pěchota a jezdectvo maršálu Lana a Mirata. Jižně od Ponětovic zaujal pozice generál Legrand ze Soultova sboru. Maršál Soult měl mimo jiné za úkol dalšími částmi Legrandovy divize držet pravý střed linie mezi Kobylnicí a Sokolnicemi. Pozdější, ale načasovaný příchod sboru maršála Davouta znamenal, že jeho pěchota i kavalerie mohly být rozmístěny východně od Telnice a dále tak posílit klíčové postavení na pravém křídle. Za spojenecké vrchní velitelství byly zvoleny Křenovice, 3 kilometry západně od Slavkova. Zde se setkali ruský car a rakouský císař, aby se dohodli na plánu bitvy. Ruský generál Kutuzov byl proti svedení bitvy u Slavkova. To samé platilo i pro císaře Františka, který chtěl počkat na příchod armády arcivévody Karla z Itálie. To by prakticky zdvojnásobilo síly, které měli spojenci k dispozici. Opačný názor měl car Alexandr I., 24-letý mladík obklopený mladými ruskými aristokraty, kteří mu tvrdili, že má velkou šanci porazit velkého Napoleona. Alexandr také naslouchal radám rakouského generála Weyrothera, který připravil plán, jak Napoleona u Slavkova porazit. Tento plán počítal s úderem na francouzské pravé křídlo mezi Telnicí a Sokolnicemi. Následoval by manévr, kdyby se 4 velké útočné kolony stočily k severu,
zatímco útok na levém křídle by zaměstnal Francouze pod Žuráně. Výsledkem by byla jejich izolace a zároveň i zajištění jižní části bojiště. Podle tohoto plánu bylo třeba armádu rozdělit. 60 tisíc mužů pod velením generála Buxhoevdena mělo provést hlavní útok na francouzské pravé křídlo. Ve výsledku však celý plán hrál do karet Napoleonovi, neboť spojenci, aby mohli provést útok na křídle, výrazně oslabili svůj střed. Starší a pravděpodobně i moudřejší z důstojníků plán nijak nepřesvědčil. Napoleona respektovali a nabádali k opatrnosti. Car se však nakonec nechal přesvědčit svými mladými rádci. Plán byl přijat. Na papíře to všechno vypadá skvěle, ale Weyrother přecenil operační schopnosti své armády. Prostě nebyla dost dobrá. Mimo to, Weyrother nepočítal s francouzskou reakcí. Jde o odvěký problém všech plánovačů. Myslí si, že bitva se bude řídit přesně podle jejich plánu. Jak se ale říká, žádný plán nepřežije první kontakt s nepřítelem. Weyrotherův plán byl na papíře skvělý. Jakmile však do něj zasáhl Napoleon, úplně ztratil smysl. Tím, že car plán odsouhlasil, de facto spečetil osud spojenecké armády. Napoleon byl v předvečer bitvy v dobré náladě. Celý večer strávil u ohně obklopen svými muži, přemýšlel a probíral s nimi blížící se boj. Nakonec usnul stále u ohně a v uniformě. Za úsvitu 2. prosince se vojáci obou armád probudili do mlhy, která úplně zahalila údolí, vesnice i svahy budoucího bojiště. Neplánovaný příchod mlhy byl pro Napoleona vítanou pomocí. Císaři hráli do karet i problémy ve velení koaliční armády. Když jednotlivé útočné kolony spojenecké armády zaujímaly výchozí postavení, došlo k mnoha zmatkům. Koaliční síly nebyly sformovány podle národnosti. V jedné koloně jste tak mohli najít jak Rusy, tak Rakušany. Navíc vedené velitelem, kterého nikdo z nich neznal. Společně v jedné formaci byli dočasně, jen po dobu bitvy. Když ruští velitelé velí Rakušanům a rakouští Rusům, znamená to problémy. Dalším problémem spojeneckého velení byl netrpělivý car. Starší a moudřejší velitelé, jako například Kutuzov, byli podřízeni mladému carovi. Ten byl odhodlán svést bitvu a opatrné generály dokonce před vojáky zesměšňoval, což nebylo dobré už proto, že si je tím znepřátelil. Ale hlavně to snižovalo jejich vážnost u mužů, které brzy měli vést v boji. Po ostré kritice z carových úst nařídil Kutuzov zahájit útok na Telnici na francouzském pravém křídle.
přesně tak, jak si to Napoleon přál. Přestože útok začal předčasně, mezi spojeneckými jednotkami generála Kienmayera a Francouzi generála Legrana se rozhořel zuřivý boj. V 9 hodin již byly Telnice a Sokolnice ve spojeneckých rukou. Přestože se obsazení obou vesnic zdálo jako důležitý úspěch, mnohem větší význam měla skutečnost, že z prateckého návrší klesla mlha a odhalila Napoleonovi přesně to, co potřeboval. Dvě mohutné spojenecké kolony vyrazily proti jeho pravému křídlu a opustili tak střed linie. Blížil se okamžik pravdy. Napoleon i přes naléhání svého štábu čekal celou věčnost, až obě kolony opustí výšiny a tím i střed linie. Pak přišel okamžik génia. Skryty na dně doliny čekaly dvě francouzské divize maršála Soulta. Celkem 16 000 mužů pod velením generálů Van Damme a Saint-Hilaire. Tyto dvě divize se nyní vynořily z husté mlhy a dýmu a vyrazily vpřed, aby obsadili pratecké návrší. Spojenci byli dokonale zaskočeni. Netrvalo dlouho a Francouzi obsadili jak ves Prace, tak i výšiny. Maršál Kutuzov, který se od počátku stavěl proti bitvě, byl první, kdo si hrozby povšiml. Avšak jeho rozkazy k urychlenému přesunu jednotek směřujících na Sokolnice přišly příliš pozdě a postupující Francouze nezastavili. Situace ve spojeneckém středu byla opravdu zoufalá. Na severním křídle mezi tím spojenci zahájili útok proti francouzskému levému křídlu. Došlo zde k zuřivému střetu kavalérií maršála Mirata a generála Lichtensteina a pěchot maršála Lana a generála Bagrationa. Výsledek tohoto střetnutí byl dlouho nejistý. Především Bagrationovi dělostřelci působili Lanově divizi těžké ztráty. Osud severního křídla visel na vlásku a byl rozhodnut až poté, co Mira nasadil poslední regiment kavalérie a získal tak převahu. That the French began to gain the upper hand. Další francouzská steč pak zabránila spojencům vzpamatovat se.
Takže za chvíli Lan s Miratem slavili úspěch. Spojenecké pravé křídlo se jim podařilo zcela izolovat od dramatu na zbytku bojiště. Napoleon si kolem poledne prohlížel bojiště a byl velmi spokojen. Vedle Lannova a Miratova úspěchu na severu opanoval maršál Soult pratecké výšiny, zatímco zle tísněné pravé křídlo dokázalo pod velením maršála Davouta zadržet další spojenecký postup. Francouze mohl na cestě k vítězství zastavit již jen zázrak. Poslední nadějí spojenců zůstávala jen ruská carská garda. Ruská carská garda byla úžasná bojová síla, přibližně 10 000 mužů. Dvě třetiny tvořila pěchota, třetinu jezdectvo. K tomu měla 40 děl. Carská garda zůstávala v záloze a tudíž se mohla kdykoliv zapojit do boje tam, kde to bylo potřeba, ve chvíli, kdy byly ostatní jednotky již plně zaměstnány. Kolem 13. hodiny byly vzácné gardové regimenty nasazeny proti vyčerpaným Vandamovým mužům. Bodákový útok ruských granátníků prorazil francouzskou přední linii. Byl však zastaven vražednou palbou záložních jednotek. Na to byli Rusové přinuceni k pomalému ústupu ke Křenovicím. Poslední zbývající spojenecká záloha, 15 eskadron gardové kavalérie, poté podnikla zuřivý útok na Vandamovo levé křídlo a týl. Ruští gardoví granátníci se mezitím přeskupili a obnovili útok na čelo francouzské linie. Soustředěný tlak přinesl své ovoce. Francouzská linie zaváhala a nakonec se zhroutila. Ani sám Napoleon nedokázal zastavit dva pěší regimenty, které hromadně prchaly z bojiště. Prý jej míjeli s pokřikem, ať žije císař. Byli však příliš vyděšení, než aby jej poslouchali. Vypadalo to, že carská garda bude prvkem, který zcela rozvrátí Napoleonův plán. Její čelní útok ve středu linie na prateckém návrší ji dostal jen pověstný chloupek od Bonapartovy porážky. Spojenecká armáda však nebyla schopna úspěchu carské gardy nijak využít. Proč neudeří z pravého křídla kníže Bagration a nevyužije tak úspěchu carské gardy, protože sám na pravém křídle svádí těžké boje. Nemůže se jen tak sebrat a přesunout. A co spojenecké levé křídlo? Tady je hlavní koncentrace sil. Ale taky se tu bojuje. Jsou zde pod tlakem. Jakmile se carská garda začne stahovat, francouzský střed se stáčí a útočí na spojenecké levé křídlo. Každý voják spojenecké armády je v tuto chvíli někde zapojen do boje. Už není nikdo, kdo by mohl využít jakoukoliv výhodu. Útok carské gardy měl velký účinek. Bohužel však byl natolik nadšený a natolik bezohledný, že gardu naplno vystavil účinnému protiútoku. Napoleon vyslal do boje 5 eskadron mameluků ze své císařské gardy a po zuřivém boji Francouzi dokázali definitivně převzít iniciativu.
přes svůj počáteční úspěch nebyla ruská carská garda dost silná na to, aby bitvu u Slavkova rozhodla sama. Ve 13 hodin zahájili zbytky carské gardy chaotický ústup, čímž za sebou nechali opuštěný střed spojenecké linie. Napoleon teď mohl proměnit vítězství v drtivý triumf. Ve 2 hodiny nařídil císařské gardě, sultovým divizím a granátníkům generála Udinota vyrazit na jih k Telnici proti zbylým Rusům a Rakušanům vedeným generálem Buxhövdenem. Ve stejnou dobu od západu zaútočilo i Davutovo jezdectvo. Buxhövden, zbavený spojení s okolím a zcela bez rozkazů, v zoufalství své síly rozdělil. Levé křídlo ustupovalo na východ, zatímco hlavní síly se pokusily probojovat k severu. Veškerá snaha však byla marná. Jednotky byly záhy rozbity a vojáci byli zatlačeni k zamrzlému zatčanskému rybníku. Rozpoutalo se peklo, v němž se tisíce vyděšených mužů a koní pokoušeli dostat přes led. Desperately attempted to escape from their relentless pursuers across the frozen lake. Napoleon rozkázal dělostřelcům zahájit palbu přímo na rybník. Led nevydržel a v ledové vodě skončilo množství zvířat i lidí. Pro mnoho statečných mužů to byl strašlivý konec. Daleko od tohoto masakru, na severním okraji bojiště, nastala poslední fáze bitvy. V 16.30 se generálu Bagrationovi podařilo své jednotky odpoutat a ustoupit z dosahu vyčerpaných Francouzů natolik, že boj ustal. Do hodiny již nad bojištěm panoval klid. Bitva u Slavkova skončila. To, co začalo jako skvělá příležitost k vítězství nad Bonapartem, skončilo nejen porážkou, ale rovnou katastrofou. Její rozsah naznačují již spojenecké ztráty. Bitva u Slavkova měla pro spojence závažné důsledky. Jejich armády téměř přestaly existovat. Jen Rusové ztratili na 25 000 mužů. 10 000 jich skončilo ve francouzském zajetí. Ztráty carské gardy nejsou známy, ale musely být těžké. Francouzi tvrdili, že ukořistili 45 plukovních zástav a 200 děl. Třetí protifrancouzská koalice byla v troskách. Její hlavní architekt, britský ministerský předseda William Pitt mladší, o pouhý měsíc později zemřel. Napoleon dosáhl skvělého vítězství. Triumfu, kterým světu opět předvedl svého génia. Slavkov byl doslova mistrovským dílem taktiky. Bitva vybojovaná v místě a čase podle Napoleonovy volby je dnes klasickou ilustrací toho, jak oklamat protivníka a z předstírané pasivní obrany přejít ve zdrcující útok. Bitva u Slavkova je nepochybně největším z Napoleonových vítězství. Jde o definitivní potvrzení jeho schopností na vrcholu sil.
Zprávy o Slavkovu zapůsobily v Evropě jako nukleární výbuch. Něco takového se v moderních dějinách ještě nikdy nestalo. Mluvíme tu o těch nejlepších armádách carského Ruska a Rakouska. Na hlavu poražených výrazně slabší francouzskou armádou. Císař spojence přelstil na všech frontách a oni napochodovali přímo do nastražených pastí. Velikost porážky se však stále nemohla rovnat s jejími důsledky. Jakmile bitva skončila, rakouský císař František I. se snažil zbavit svoji zemi přítomnosti Francouzů. Potíž je, že nemá armádu, s níž by je přinutil Rakousko opustit. František se proto vydal za Napoleonem, kterému ale neměl co nabídnout. Bonaparte pak začal rakouské císařství doslova osekávat a kousky rozdával každému, komu něco dlužil. Rusové se vrátili na východ. Měli toho plné zuby. Chtěli se hlavně vrátit domů a starat se o vlastní hranice. Na dalším boji už neměli žádný zájem. Po Slavkovu se Napoleon stal pánem Evropy. Dopad porážky na ruského cara byl zdrcující. Napoleonovu vyslanci předal zprávu, v níž se říkalo: řekni svému pánu, že se vracím domů. Řekni mu, že dnes dokázal zázraky. Napoleon se nesmazatelně zapsal do dějin Evropy a poskytl Evropě možnost nahlédnout krveprolití, jež jí mělo provázet dalších 10 let. Tento masakr však také ustavil reputaci Napoleonovy Grande Armée, co by nejskvělejší armády své doby. Pro Amercom SA českou verzi připravil Pres Pygmalion. Překlad Jiří Hutečka. Zvuk Vladimír Rybář. Komentář četl Tomáš Jirman.